Milé dámy, Vážení pánové, dobrý večer. dobrý večer i ode mě. Vítáme vás v době tradiční, v době vypjaté, v době nelevné, navíc s výhledem na zřejmě ještě dražší. Vítáme vás v době úsporné, v době ekonomicky utlumené, v době značných světových nejistot. Vítáme vás v domě obecním. Na v pořadí už 28. slavnostním galavečeru českých 100 nejlepších. Nepochybujeme ovšem, že i přes ty v zásadě negativní přívlastky, které běhu věcí přiřazuje dnešní doba, jsou zde ti, kteří se přesto přeze všechno díky své invenci a úsilí dokázali prosadit a posunout zase o kousek výš. Směrem ke hvězdám, jak říká motto téhle soutěže. Sami jste rozhodli o tom, kdo patří mezi ty nejlepší, kdo má nápady, kdo má plány, kdo postupuje dopředu, dosahuje ekonomických výsledků. I letos Panevropská společnost pro kulturu, vzdělávání a vědecko-technickou spolupráci Comenius oceňuje nejlepší české firmy a podnikatele. Dokonalé Lady Pro. A výjimečně Máme před sebou třetí oborovou kategorii a to je strojírenství, informační a komunikační technologie. Strojírenství je páteří českého průmyslu a současně velmi konkurenční obor, ve kterém v budoucnu uspějí jen technologicky nejvyspělejší společnosti. Dnešní ocenění patří strojařům, ale také ajťákům, kteří jsou nejlepším příkladem zvyšování úrovně českého strojírenství a oblasti informačních technologií, které by měly být a snad brzy budou nosnou oporou rozvoje ekonomiky České republiky. Jen těžko totiž najdeme progresivnější oblast, než je právě oblast informačních technologií. a přicházejí zástupci oceněných společností. AirPower, společnost s ručením omezeným a jednatel Jiří Dvořák. Big Hub, společnost s ručením omezeným a já poprosím jednatele a spoluzakladatele Tomáše Hubínka. Akciová společnost Big Group a generální ředitel Marcel Červený. BMRC Group SRO, poprosím generálního ředitele Jiřího Trtíka. IBM Česká republika reprezentuje senior partner Jakub Holub. Narexroll SRO, poprosím jednatele Radima Garlíka. Ocenění je připraveno pro společnost s ručením omezeným Rieter.cz. Jednatel a generální ředitel Jan Lustig přichází. A osmým mužem, který doplní přítomné pány na pódiu, bude Jiří Brázdil, jednatel a majitel společnosti ZLKL SRO. Ocenění v této kategorii předávají Pavel Tykač, majitel skupiny Seven Energy a odborný garant strojírenské kategorie, pan Pavel Diviš. Pánové, i vás prosím k nám na pódium. Společnost AirPower vyvíjí a vyrábí stavební stroje a distribuuje je do celého světa. Zákazníkům nabízí výzkum a vývoj, výrobu, víceúrovňovou kontrolu kvality a testování hotových výrobků. Přímí zákazníci jsou velké nadnárodní společnosti jako hlavní hráči v oboru stavebních strojů, například Doosan Bobcat. Big Hub je technologická firma zaměřená na pokročilou datovou analytiku a umělou inteligenci rostoucích technologických firm v regionu. Big Group je technologická skupina spojující přední IT firmy v České republice a na Slovensku. Nabízí vyspělá a bezpečná řešení jako SAP, Kentico, Atlassian. Poskytuje i zakázkový vývoj. Cílem skupiny je pomáhat klientům dosahovat svých cílů rychleji a efektivněji. Soustředí se na inovace, kvalitu a spokojenost zákazníků v komerčním, ale i státním sektoru. Firma Bohemia Machine vznikla v roce 1992 a specializovala se na dodávky strojů a technologických zařízení pro české a zahraniční sklárny. Hlavní oblast působení pak byly stroje pro broušení a leštění skla. V tomto směru dosáhla absolutní špičky v oboru, a to celosvětově. Její robotické stroje se prodávají do všech zemí, kde se sklo vyrábí, a to včetně Japonska. A uprostřed prostředí této ryze strojírenské firmy, kterou Bohemia Machine v době vzniku byla, vznikla značka BOMA a nyní představuje jednu z nejprestižnějších světových značek designového osvětlení.
IBM dostává cenu za přinášení inovací na český trh a transfer nejnovějších technologií, jako jsou kvantové počítače nebo třeba umělá inteligence. Konkrétně pan Holub se aktivně podílí na tvorbě nových koncepcí společenské odpovědnosti pro potřebné a aktivně participuje na tvorbě digitální strategie pro sektor veřejné správy v České republice. Narexroll je tradiční strojírenská firma s více než 70letou historií, specializující se na výrobu nástrojů pro výrobu závitů. Před 4 lety převzal vedení pan Garlík s vizí modernizace a transformace. V okamžiku jeho převzetí viděl vynikající produkt, avšak podnikový systém byl zastaralý, řízení firmy trpělo nedostatkem znalostí zahraničního trhu. Prvním krokem bylo optimalizování pracovních a výrobních procesů a vývoj moderního ERP softwaru Gradex RP, což vedlo k efektivnějšímu řízení a plánování výroby. Rieter.cz je součástí průmyslového winterthurského koncernu Rieter. Tradice textilního strojírenství v místě působnosti společnosti sahá až do roku 1882. Dlouhá cesta firmy je lemována mnohými úspěchy, mimo jiného lze zmínit vznik technologie rotorového předení, které spatřilo světlo světa v 70. letech minulého století právě v Ústí nad Orlicí. V letošním roce slaví strojírenská firma ZLKL 30 let na trhu. Za ty uplynulé 30 let se z malé firmy s jednou budovou postupně stává velká firma, která má 3 samostatná střediska a 1 miliardu a 100 milionů korun obrat za rok 2022. Velmi si váží toho, že má možnost dodávat komponenty do nadnárodních koncernů. No a rovněž stojí za zmínku, že přivedli na svět unikátní vozidlo pro handicapované. Stále však je a bude ZLKL rodinná firma, kde postupně přešlo vedení společnosti z otce na syna a i druhý syn je už součástí nejužšího vedení. Gratulace pro oceněné firmy. Pánové, gratulujeme nejenom vám, ale samozřejmě vašim firmám. Opět poprosím hostesky posledy, protože i vaše diplomy budou vystaveny ještě v předsálí obecního domu. Pak vám budou zabaleny a samozřejmě předány na konci. Děkujeme. No tak